A krásný a slunečný den vám přeji všem, vážení přátelé, a my ho tady i máme. Takže nejenom, že ho přeju, ale on konečně nastal. Takže mám tady pro vás teďka jedno video. Už to minulý jsem zmiňoval Pathfinder, že mě tam stojí. Dělal se na něm servis, pán si objednal voleje, filtry a tak dále, tak dále. Takže to trochu díl trvalo, nicméně už je připraven ke spedici, teďka ho povezem. Tadyhle první, co vám chci zase ukázat a říct, je kontakt 777-028-881, tak jako v každém videu auto.cz. Točím tady, ne u vlaječek, protože u vlaječek je tak plno, že nějak se tam prostě nevejdeme. Bych vůbec nemohl kolem auto pořádně projít, natož něco natočit nebo vyfotit. Ale teďka už k věci, takže chtěl jsem říct, jedíme pořád, i když je teďka tenhle ten koronavirus a tyhle ty všechny nesmysly, pořád fungujeme a věřím, že snad fungovat budeme, takže díky tomu tady mám pro vás tuhle tu věc. Takže, přátelé, 128 kW ve 2,5 v naftě, 128 doporučuju, protože to je motor od Nissanu, 126 kW je Renault, trochu více sypou, oni jsou i trochu levnější. Takže tady máme v manuálu 128, na je to necelých 240 tisíc, to vám ještě ukážu. Takhle si ho obejdeme, nevím, jestli v tom sluníčku si něco bude vidět. Má samozřejmě závěs, kouli, co tam je, většinou to mívá kouli na 3 tuny. Takže se taky na to ptáte, co tam je za nosnosti. Takže většinou jsou 3 tunový tyhle ty auta. Takhle to tady proběhnu okolo. Tak. Jinak k tomuhle autu. Jsou na tom zimáky. Centimetr vzorek, takže to je docela pěkný. Co tam je na tom na standardní? No, má to klasicky to bezklíčkový odemykání, zamykání, to je vlastně poznat podle kliky. Tady vám ukážu vzadu, co se taky mě lidi občas ptají. Tadyhle vlastně v této tý úrovni je odemykání nebo odevírání celých pátých dveří a tadyhle napravo, úplně vpravo, je klička, která odemyká jenom tadyhle dvířka nebo okýnko vlastně, kde můžete potom naházet třeba drobný nákup a nevysype se vám to. Ale my si to otevřeme celý, mám si ukázat, co ještě k tomu nám dal Němec. Dá tady ještě letní, ty jsou v horším stavu, ale zas na originál liťákách. To vám tady to možná ukážu. Se zaostří chudák, jo. Jo, takže ještě další originály liťáky jsou tady na letních kolech. Takže to je docela zajímavý bonus. A budeme pomalu dovnitř. Tak. Tadyhle ukážu sedačce, jinak jsou to samozřejmě kožený sedačky, tady ta světlá kůže. Docela příjemný. Tadyhle jsou vidět ty kola, tadyhle jsou roletky hozený. Jinak ty sedačky jsou hejbací na všechny možné strany. Tadyhle vlastně ovládání na zadní část klimatizace. Tadyhle klasika zase ovládání na klice. Bez klíčovýho, jinak auto už je přihlášený, už to máme všechno udělané, takže vlastně tadyhle už je vlastně kompletní výsledek auta od nás. Když jsem tady zrovna, tak ukážu v rychlosti, tadyhle zase jsou k tomu hromadu papíru, tadyhle je k tomu servisní kniha, a to tady je dokonce vidět, napsané návody tady jsou, dokonce i serviska, kde to bylo kupovaný nový. A já si myslím, že asi přeběhneme, jo, jinak samozřejmě sedičky v elektrice, přeběhneme tadyhle k řidičovi. Tak, tady vám ukážu paměti, jak to tady je opotřebovaný všechno, vlastně nejvíc asi na tady tomu je opotřebovaná řadíčka. Jinak sedačky to vidíte, jako trochu z toho leze chlup, ale není to prodřený nebo nějaký. Samozřejmě jsme to nečistili, takže prostě to auto tak, jak jezdilo, tak ho tady máme. Tak, já si teďka tady udělám trošku pohodlí,
Tak, abych se tady vešel. Tak, čím začít? Dva klíče. Takhle. Takže originály. A jinak to je bezklíčkový, takže opět tadyhle to si vlastně můžeme třeba nastartovat. Musíme stát na brzdě a na spojce. Takže bez klíčku žádný řešení. Tak, vypnu si to. Tak, jinak máme, tady máme budíky, ale máme ruční brzdu, takže je vypnu, zapnu, nemám pás. Takže to je teďka všechno, co tam svítí. Jak jsem zmiňoval, máme na jetech necelý 240, takže tam je 237 429. No a teďka si to tady zase proběhneme takhle v rychlosti, třeba o potřebování volantu. Na tady tom světlém je samozřejmě vidět úplně všechno, ale i tady to je vidět, že bylo používaný, ale není to nějak katastrofální stav. Je tam vidět krásně ta struktura, jinak ta perforovaná kůže, to samozřejmě ubejvá a jde do skázy mnohem dřív než normální obyčejná. Samozřejmě na volantu, ovládání, tady rádio, to je takový, tady to zrovna postaru, když to má couvací kameru a navigaci, tak to auto vypadá vevnitř trochu líp. Jinak tadyhle samozřejmě ovládání, jak už jsem zmínil, je tam ovládání na boku, zvlášť pro zadek. Tadyhle to už je ovládání nebo vyhřívání sedaček, zamykání SPčko. Tadyhle to kolečko, to už jsem vysvětloval, jak to funguje v jednom videu, na to se můžete podívat, když půjdete zpětně do mých videí. V tom jsem vysvětloval, jak funguje ovládání tadyhle u toho Nissana. Co se týče takhle třeba potřební řadící páky, tak to je tady, to je na tom nejhůř, tak už je prostě na tom hoří, ta je už hodně je ta. Takže ještě to takhle proběhneme, tadyhle vlastně máme roh loketní opěrky, to vypadá taky dobře, jinak tady z toho auto má takhle střešní okno, takže se můžeme podívat tadyhle skrz, to je vlastně ovládání tadyhle a tím vlastně můžeme tady u toho Nissana skončit. Já ještě vám rozsvítím světla, protože tady ten Nissan má xenony, takže to ještě se půjdeme mrknout ven. Jinak to teďka zahučíme, jenom jak hučí tady z toho auto, poslouchejte. Je to prostě takový traktůrek, tenhle strnotor, ale není zase tak špatný. Takže jdeme ven si to poslechnout, podívat ještě. No a teďka na sluníčku teda koukám vidět není vůbec nic. Takže možná když tady uděláme takhle detailní záběr, ale i tak není nic vidět. Hold to sluníčko má svoje, někdy to je super, někdy na něco to je zas na nic. Takže, vážení přátelé, já se s vámi rozloučím. Popřeju vám krásný, klíče jsou vevnitř, ale nezamkne se to. Ještě taky dobrá připomínka. Popřeju vám krásný den. Děkuju za přízeň, za sledování. Ještě jednou řeknu, opravdu vozíme pořád. Teďka tam mám v dovozu, připravuju tam toho Forda Mondeo benzínový. Bude tam i elektromobil Hyundai Ioniq, ten bude skoro novej. Suzuki Vitara 2.4, to už znáte, těch už jsem navozil taky mraky. Takže věci se dějou a jsou k přípravě. Takže já se loučím, přeju vám krásný dny plný sluníčka. Číslo na mě ještě jednou 777-02-8881 auto.auta.cz, jmenuji se David a přeju vám bez koronavirovej, bez covidovej, zkrátka normální život, tak jak má být, se sluncem a pohodou. Takže se těším někdy na viděnou, naslyšenou, třeba u kafe tady u nás. Mějte se krásně, ahoj David.